a my se jdeme kouknout na tunu. Tuna vyhlásil válku energeťákům. Já jsem taky názoru, že energetické nápoje nejsou nic pro děti, takže jsem zvědavý, co na to řekne. Tady ohledně tohohle určitě je expert, no. Protože tady tyhle ty produkty nezdraví a podobné potraviny, to recenzuje už dlouho. Jsi proti energetickým nápojům, ale propaguješ chipsy. Joy emoji, joy emoji, joy emoji, joy emoji, joy emoji. OK, zdravím na TikTok, čau čau. Lil Bro si to trošičku popletl, to, že propaguju chipsy, ještě neznamená, že to propaguju, aby to žrali malí děti. OK? Já si jen prostě jenom myslím, že energeťáky by neměli pít malí děti. To je všechno. V Polsku nedávno prošel zákon, který zakazuje prodej energy drinků dětem a mladým do 18 let. Podobně jsou na tom i pobaltské republiky. V Německu zase energy drinky neprodají dětem samotné obchodní řetězce, aniž by k tomu potřebovali jakýkoliv zákon. A jak jsme na tom my? U nás si energy drinky třeba i za nějakých 8 nebo 10 korun může koupit i malé dítě. Za mě jo, to úplně Crazy Wolf, ty vole, kámo, to jedeme furt s klukama z družiny, to je tak hustý. Ne, jako kdybyste dětem legálně za pár korun v obchodě prodávali drogy. Aha. Tak budou chlastat kávu, která způsobuje ještě větší závislost. Jo. Vidím to malé dítě, jak se napije tý kávy a udělá to je tak dobrý nápoj do p***i, tohle chci pít každý den, ty vole, úplně to vidím. A tak mnohé děti energy drinky pijí ráno místo snídaně, ve škole místo svačiny, prostě si je kupují za pár korun, protože je to mnohdy víc levněji než voda. A samozřejmě u nás si... Myslím, že... Vůbec není důvod, proč to kupujou. Oni to kupujou ty dětská, protože jim to chutná. Jako nic složitýho bych na tom nehledal, prostě jim to chutná. Má to unikátní chuť prostě takovou. Výrobci energetických nápojů platí influencery. Soutěže, prostě obsáhlé a velké marketingové a reklamní akce zaměřené právě na teenagery, mladé sporty. Ale tam je Red Bull ultimátní hráčku. Já jsem byl ambasádor pro Red Bull ultimátního hráče. Teď mě dostal. ...a tak dále, prostě na ty, kteří jsou pitím energie... A Mori, doslova je tam Mori. Cancelněte Moriho. ...drinků nejvíc ohroženi. Já jsem se energy drinkům opakovaně věnoval ve svém bývalém pořadu a dost, a teď je na čase se jim podívat na zoubek i v Tuna versus tady na YouTube a Hero Hero. A dnes tady se mnou bude odbornice na výživu, specialistka Hanka Střítecká. Já jsem včera zajel do českých supermarketů a nakoupil jsem plnou tašku energy drinků a Hanka se jimi probere a ukáže nám, co je na nich špatně a proč se na ně dát pozor. A dívejte se až do konce, protože i vy můžete společně. Petici ze zákaz prodeje energetických nápojů dětem a mladistvím do 18 let můžete podepsat pod videem. Nevím, jestli by to mělo být vyloženě uzákoněný, no. Myslím si, že jim to vůbec neprospívá. Neměli by to pít. Ale vyloženě to uzákonit, že to jako udělat trestný. Nevím, no, spíš bych nějak se snažil u osvětu rodičů. Do 15 stačí, jo, do 15 to zní líp, no. S námi hodně změnit. Tak jdeme na to. Tuna versus právě začíná. Ještě spotřební dáň, ale tím zase pojebeš lidi, který je 18+, že jo. Hanko, ty si tady minimálně půl hodinu třídila několik desítek energy drinků, které jsme nakoupili. Dala by si některý z nich dětem? Je některý takový, že by se dalo říct, jo, to klidně a děti pijou? Ani jeden, protože i když to náhodou neobsahuje třeba umělá sladidla nebo nějaké umělé stabilizátory, tak pořád jsou tam látky, které vlastně stimulují nervovou soustavu dětí a to by v žádném případě nemělo být. Proč, když jsou třeba unavené a ráno prostě potřebují být? Unavené děti. Ha, jaký joke, ty vole. Unavený jsou z těch komunistických osnov ve školách, které jsou outdated. Ha, žený spíš. Měla sladina obsahuje i poděbratka pro liny, taky bys to dal od 18. Nevím, Slim Gimku. Netuším, ale ty máš taky Slim ve jméně, ty jsi taky pro liny. No záleží taky na tom, jaký umělý sladidla, že jo? Tady vůbec nejde o umělý sladidla primárně. Já si myslím, že jde hlavně o ten kofein a... O to množství cukru, co v tom je.
těch plechovkách je, že je to 15+, ale v zákoně to není. No tak jestli je to na těch plechovkách, ty vole, tak asi bych nic neřešil, no. Nebo jako řešil bych to, že to pije stejně každej kit, no. Asi to nestačí, evidentně. Ve třídě mám člověka, který to míchá s Jägerem a pije ve škole, fakt super to mít ve třídě, třeba 1,5-2 litry denně to vypije. OK, ale tak vy už nejste děti, nevím, co jsem, ne? Nebo pochybuju, že je ti minus 15 a řešíš tady historii České republiky a takový. Já jsem vyloženě dělal video, kde jsem se zastával Red Bullu, že taurin není z bíčích koulí. Já míchal Monster s Kratomem a byl to chálec. OK. Být svěží na písemku. Člověk by se měl vlastně stimulovat tím, že se vyspí, že se pořádně nají, že vlastně dodá tomu tělu energii jinou cestou než to, že tam dám nějakou látku, třeba taurin nebo kofein, která mi vlastně nastimuluje mozek, aby chviličku začal fungovat, aby se nám probral, ale nedám tam tu správnou energii, jenom vlastně uměle nastimuluju tu hlavu, aby nějakým způsobem fungovala. A pak si můžou souviset nějaké zdravotní problémy? Většina těchto látek, krom toho, že nám stimuluje nějakým způsobem pozornost, tak nám velmi často zasahuje třeba i do krevního tlaku, do činnosti srdce. Takže ano, můžou tam být problémy, není výjimkou, že když se to potom třeba zkombinuje u náctiletých třeba s alkoholem, jsou vlastně problém, může být i zástava srdce, takže samozřejmě je tam velký problém. Další věc je, že tím, jak jsou ty lidi jako naspídovaný a mají pocit, že pijou tekutiny. Jako naspídovaný. Takhle si představuju, že se vyjadřuje odbornice na tady tohleto. Daj si energeťák a pak seš jako naspídovaný. No, tak už se vlastně nenapijou, takže může docházet i k dehydrataci, protože kofein skutečně v těch vysokých... Dehydratace! Dehydratace, vaše dítě bude dehydratované, ty vole, vaše dítě umře. Protože kofein skutečně v těch vysokých dávkách má antidiuretické účinky. No a další věc je, že když jako stimuluju tu hlavu tím ne úplně zcela přirozeným způsobem, případně oddaluju únavu, to tělo, když je unavené, tak mi říká, chci si odpočinout, chci se vyspat, prostě zpomal, něco udělej. To potřeba dobít baterky. A my najednou vlastně posouváme tu hranici, takže potom se u těch dětí projevou takové věci jako bolesti hlavy, nespavost nebo problémy se spánkem jako takovým a všechny ty neduhy dospělých vlastně posouváme strašně brzo do toho dětského věku. Že třeba nějaké takové ty psychické problémy, že ten člověk je třeba jako ne přímo asi deprese jako diagnóza, ale prostě... No, třeba taurin se jako používá lidi, kteří mají nízkou hladinu taurinu, tak samozřejmě taurin může se používat jako podpůrná věc v rámci léčby depresí, ale zase, když se to přežene, ten člověk se vlastně jako nastimuluje, tak to má opačný efekty. Je to takový to, jak když je to na houpačce toho člověka vystřelíte a pak se vám najednou propadá do těch jako smutných stavů podstatně více. Takže to je vlastně jako drogový efekt de facto. Dalo by se to srovnat. Ten tu na mě sere, ty vole, fakt. Jako mám tady v tohle s tím souhlasím, ale to jak prostě všechno přibarvuje, aby se mu to hodilo. Už je brutálně u těch klimatických aktivistů, ty vole, tady zase. Takže je to jak drogy, takže to dělá to samý, co drogy, aha. I nějakým takovýmhle způsobem. Samozřejmě nic z toho nejsou drogy, jako takové ty klasické drogy, ale prostě jsou to věci. Nejsou to klasické drogy, nejsou to klasické drogy. Vyhlásili jsme válku, které skutečně stimulují ten dětský organismus stylem, který tomu dítěti nepřísluší. Tak a máš to tady rozdělené na několik skupinek, tak se prosvištíme, co v čem je, co v čem není, a to uvidíte právě teď. Tak Hanko, tady máš několik skupinek různých energy drinků, tak nám představ, jaké to jsou různé koktejly, čeho a co je na tom špatně. Základní rozdělení. Cukr, glukózo, fruktózový syrupy. Potom tloustneme. A nebo na základě toho vlastně výrobci začali vyrábět s umělými sladidly, anebo nějaká kombinace. No ale problém je, že umělá sladidla jsou povětšinou vlastně nějaké chemické látky, které nejsou vůbec přírodní nebo nevyskytují se v přírodě. A... Tak to nemusí být automatický problém, ne? Nemusí být automatický problém, že se to nevyskytuje v přírodě. A mají nebo mohou mít různé negativní účinky od toho, že jsou neustále vlastně diskutované, jestli třeba nejsou rakovinotvorné, nebo mohou mi třeba zhoršit se astma u některých lidí a... Oh, můj bože. Jo, to se dalo čekat, že se zaradí tenhle ten článek. Potenciálně rakovinotvorné. Když vypiješ nějaký úplně neskutečný množství plechovek denně, a to ještě jako potenciálně, to znamená, že nejsou si jistí, že jestli to je rakovinotvorný nebo ne, ale pro jistotu to tam zařadí, kdyby náhodou ty vole někdo chlastal 14 plechovek denně.
Jejich sladidla nejsou naprosto v každý druhý věci, pohoda ženská, zakážou i kolu a tak dále. Nevím, no, jako já bych si radši dal normální sladidla než ty umělý, protože tam je víc faktorů, než jenom to, že to může být rakovinotvorný a tak. Ale bych to zakázal, to asi ne. A tak dále. Je to riziková. Je to riziková. Z hlediska tedy nějakých karcinogenních účinků. Tak a to nejsou ale jediné látky, ta sladidla, jsou tady různé látky. Takovou výjimkou, cešničkou, je tenhle Monster Energy Zero Sugar. Zero Sugar. Má umělá sladidla, ale nejenom to. No. Zero Sugar 100% cukrovka. Energetický nápoj, voda, oxid uhličitý, kyselina citronová, taurin, regulátor kyselosti, maltodextrin. Počkej, v tom je kokosový a řepkový olej. Na co je v energetiáku kokosový a řepkový olej? Okej, neptám se. Tady to ještě máme vylepšený vlastně o stabilizátory, protože u většiny těch dalších výrobků jako stabilizátor máme třeba kyselinu citronovou nebo nějaké citronany, co jsou ty přírodnější látky, ale tady máme vlastně použitou sorban, draselný a benzoan. Takže konzervanty. Takže chemické. Konzervanty, takže chemické konzervanty. Většinou je to dobarvované buď klasickým karamelem, anebo tím amoniakálním karamelem, to znamená chemicky vyrobeným karamelem. A tady to máme vylepšený ještě od tartrazin a umělou vlastně červeň. Jako to je šílený, co v těch energetiácích je za Ečka, jo, to není jenom o tom, že to je až moc sladký, to je prostě o všech těch umělejch stabilizátorech a konzervantech a podobně. Takže E102 a E129. Kombinace s konzervanty, to je teda něco, co nám vůbec neprospívá. Takže tady vlastně ten systém té předběžné bezpečnosti, jak se vždycky říká, snažte se tak, abyste měli v čemkoliv. Jakože já to natěšenej, tyhle už to tam otevírá. To chce koštnout. Co nejméně umělých a vlastně jakýchkoliv umělých aditiv, tak tady jde úplně mimo. Takže ačkoliv je to v plechovce, tak je to ještě uměle obarvené. Aniž bychom vlastně viděli, co tam pijeme. Tartrazin a červeň. Absolutně nechápu. Proč bys kurva tam dával prostě chemikálie na to, abys to obarvil, když to většina lidí pije z té zase plechovky. To mi do hlava nebere. E129, mm-hmm. Chemická, to by se asi nenapravil. Ne. A ještě tam jsme objevili něco, nějaký olej nebo něco takového. Ano, prostě skutečně v tomhle jo. Máme ještě olej. What? Takže prostě olejový What? Energy drink s dvěma azobarvivy, s dvěma konzervanty. Ježiš, to smrdí. To fakt ne. Tak tohle opravdu ne v zájmu zachování zdravého rozumu, života a zdraví. Nepíš, tak to košní, no, nebuď. No a že vlastně spousta těch energy drinků je spojováno třeba se sportovci, že vlastně podporují různý sporty a tohle jsou věci, které by normální člověk na ten sportovec vlastně vůbec neměl pít. A když se mluví... můj bože. Nej, co si myslíte, že ten měl by to pít sportovec? Dáš si prostě energeťák, ty vole, dáš si 500 kalorií, ty vole, v cukrech a půjdeš bušit. Zavolal bych na toho odborníka žaluda. Jo, jako, Klaut už na to reagoval, no, ale já se chci koukat na video 17 minut a ne 17 hodin. Ještě je lepší něco jiného než tohle pro sport, to určitě, no. Když je můj sport Jägerbomby v pátek místní knajpe, počítá se to jako sport. Tak ty Jägermeister láhve jsou docela takový jako bitelný, no. Mluvila o těch sportovcích, tak já tady přeskočím ty dvě skupinky. Tady Monster píše atleti, hudebníci, anarchisté, studenti, bojovníci silnic, metaloví fanoušci, geekové, hipstři a bajkeři, ti všichni to mají rádi. Ty budeš taky, třeba atleti. Dala bys tohle jako... Kámo, ještě zmiňte tam, že to logo je vlastně hebrejský 666. Jestli to tam nezmíní ta inženýrka, tak není správná specialistka na Monster Energy drinky. A na energetiáky prostě, to je základní informace. Jako trenérka atletům? Určitě ne, protože znova se dostáváme k tomu, že tam vlastně ta umělá stimulace. Ano, sportovci používají různé látky na oddálení únavy, ale prostě neměl by to být zase takovýhle koktejl. A hlavně tady je to kombinace sice lepšího, vlastně nestandardního sladidla, to znamená tady je sukraloza použitá. Což není tak problematické sladidlo jako třeba aspartam. Přesně tak, ale aha. Je tady kyselina benzová a kyselina sorbová, takže máme tady vlastně silné konzervanty. Mhm. Takže taky ne. Taky ne. Zelený Monster ne. Co tady máme dále? Tady máš takovouhle skupinku. Red Bull, ten mě zajímá. Red Bull, to znamená bez cukru a pak nějaký Rockstar Refresh Energy Drink RR. Počkej, ale to je takový nefér, ty vole. To je takový nefér, prostě vzít si Red Bull bez cukru, kde jsou umělý sladidla, říct, že to je
nezdravý kvůli umělým sladidlům, když třeba by ten normální běžný byl v pohodě? V uvozovkách slušnější v těch umělých sladidlech, protože nemají v sobě to umělé barvivo. Takže tady vlastně ty jsou bez konzervantů a jsou bez umělého barviva. Tady je vlastně použitý riboflavin, což je vlastně vitamin skupiny B, který se zároveň dá použít i jako barvivo, a je tady použitý normální karamel, než jsou tady použity ty chemické barvy. No a taky ta cena je je to nejdražší energeťák. Myslím si, že Red Bull běžnej stojí jako Monster stejně, ale přitom to je menší plechovka. Tady je to vlastně kombinace těch jakoby horších umělých sladidel s tou sukralozou. Ale Acesulfam K tady v jednom je. Tady taky. Acesulfam K a sukraloza. 30 korunky. Ale nemáme tady vlastně to umělé barvivo. Takže aspoň tady nemáme umělá barviva a nemáme tady ty silné konzervanty. Máme tady jenom nějaký citronát nebo kyselinu citronovou, ale nemáme tady ten sorban nebo kyselinu sorbovou. Jasně, tohle je špatně kvůli těm umělým sladidlům. Ano. Ale nejsou tam konzervanty a nejsou tam umělá barviva. Dobře. Co tahle skupinka? Tahle skupinka, tady se nám to trošku zvedá, protože tady vlastně pořád nemáme ty ty konzervanty, ale už tady máme vlastně ten amoniakální karamel. To znamená, ten karamel není toho přírodního rázu, už ho máme vlastně chemicky upravený. Ale nejsou tady žádná další barviva. Je tady riboflavin a ten amoniakální karamel. Ale sladidlo u některých je třeba aspartam, což je... Pořád se držíme v těch umělých sladidlech z té horší varianty. Horší sladidlo. To je skupinka tří nápojů, kde nemáme umělá sladidla, ty máme s cukrem, nemáme tady ty konzervanty silné, ale máme tady brilantní moc. Tady u těch jsme u brilantní modři. Aha. A to je jedno z nejhorších chemických barviv. Sice nemáme umělá sladidla, ale tady jsme se dostali do brilantní modři. Takže nepít modrý drinky, co mají modrou barvu. Rozumím. Jo, tak já teď to na chvíli přeruším, dojdu tohle vylít do záchoda, protože opravdu si nechci tady zanášet zahradu. A zkusíme si jenom nalít, jak to vypadá. Ježišmarja, tu noty vole, a když to vyliješ na tu zahradu, když tam ta tráva zhebne. Úplně krásně zastříhutej trávník vidím, ty vado, aby náhodou ti nezdechl. Aby náhodou tam nevznikl požár potom. Nadělá, ty vole. Když to je takhle obarvený. Tak je to vyleté. A jdeme se podívat, co tady, jak se to jmenuje, Kong Strong. To bylo asi King Kong. King Kong. Hele, tímhle se mají okno normálně, ne? Ale nenapodobujte to. Ne, jakoby nedělejte to, no. Ahoj, chcete tohle pít? Energy drinky nepiju, já radši mléko. Jo, mléko je zdravý, kaušku, jen si dej mléko. Jo, to je ono. Já taky rád mám rád mléko, mlíčko piju rád. Odmala. Chcete tohle naprosto dobrovolně opravdu pít? Jako ono, když se napijete jednou, tak máte pocit, že vám to nic neudělalo, ale když to budu pít pořád, tak si ten organismus asi nebude skákat radostně. To určitě ne. Už jenom proto, jednak teda těma chemickýma látkama a jednak samozřejmě zase tou stimulací a vším tím, co tyhle nápoje přináší. Tak tohle nebrat, dáváme taky pryč, jo. Semtex, Kong Strong. Hele, já to ještě dojdu vylít, tohle, a podívám se ještě, co obsahuje ten zelený, mě to teda zajímá. Tak. Brilantní zeleň. Tohle je zelený Kong Strong, je v tom taky brilantní moc. To? Riboflavinem, takže to udělá takovou... Vždyť je to zelený, proč tam je moc? Zelenou. Úplně přirozená barva. Mm-hmm. Jakákoliv jasná barva nikdy není přirozená, protože jakmile se barva zahřeje, tak takovouhle jasnou barvičku neudrží. Takže taky nebrat. Představ nám další nápoj nebo další skupinku, Hanko. No, už jsme se vlastně zbavili těch umělých sladidel. Teď už jsme v té skupině jako s cukrem nebo s tím glukózofruktozovým sirupem. No, to mě zajímá. A tady vlastně se začínáme dostávat do toho stádia, že už to nemáme barvený těma speciálníma barvičkama, a jako je nějaká modř, červen, žluť a podobně, ale máme to vlastně barvený tím amoniakálním karamelem. A jdeme dál. Tady to máme bez toho barviva, takže tady vlastně nemáme ten amoniakální karamel, ale zase nám to jako vylepšili od ten sorban a od ten benzoan. Takže prostě vždycky... Dva konzervanty, které vlastně bychom tam úplně nepotřebovali mít. Takže do sebe dostáváme chemické konzervanty, takže taky ne. Takže taky ne. Mm-hmm. Teď pokračujeme dál. To znamená, tady se dostáváme k výrobkům, které už nemají ani sladidla, ani stabilizátory, ale je tady kyselina fosforečná, což teda zase v kombinaci, když máme třeba málo nízký příjem vápníku, tak ještě nám vlastně dopomáhá k tomu, že se třeba odvápňují kosti, nebo naopak se ty kosti vlastně nevyhutní tak, jak mají, což u dětí, kterým vlastně ty kosti potřebujeme, aby měly co nejkvalitnější nebo nejvíc jim zahutí. Kyselina fosforečná, pane bože, to je ten největší...
To je největší odpad, no. Kyselina fosforečná. To je, myslím, stupeň 5, no. A ještě ten sorban draselný se hodně používá, ten se spíš u těch solenějších. Slanějších, u slaných. Slanou chuť to vytváří, taky není moc dobrý. Tak musím něco přičíst. Tak jim to zase v tomhle tom brání. To znamená, když si k tomu ještě dají kebab, ve kterém je taky kyselina fosforečná, kolu, nějakou šunku. A žádný vápník, žádný prostě sýr, nějaký mlíčný výrobek, kterých se jí čím dál tím méně, bohužel, tak vlastně může dojít k tomu, že nebudou mít vlastně pevné kosti a může třeba docházet k tomu, že budou mít častější zlomeniny. A potom vlastně je to hlavně problém, že menší uholek, že jo, když potom vlastně těhotenství a tak dále, takže ve starším věku potom osteoporóza a zlámané kosti a tak dále. Řekněme do nějakých 21, 20 let si můžeme ty kosti pořádně vyhutnit a pak už je, jako nechci říct, že jenom jako odvápňujeme, to není úplně pravda, ale prostě ten základ si dodáváme do toho těla vlastně v tom dětství. No a ještě je tady ten amoniakální karamel. Takže červený Kong Strong a Strong Cola, extra kofein, taky ne, kyselina fosforečná. Fosforečná. Ten Red Bull mě zajímá. Já mám odkusí, když toho budeme hodně pít. Tady máme další skupinku, která... Pepsin je fosforečná taky a ty to piješ. Když jsem naposledy tady pil pepsinu, halo. Možná tě zajímala panatunu taky, že se kdysi používá jako barviva do pečiva takových pudinkových věcí chroman olovnatý, který už je dlouho zakázaný. Chromany jsou asi nejvíce karcinogenní a anorganické látky, olovo způsobuje neplodnost. A desítky let se to házelo do jídla, dneska už je všechno sej, jsou tam i mrdě, ale jich málo jsou regulovány. Ještě že tak, ty vole, díky bohu. Která jako zase o malinko lépe vylepšuje to složení, to znamená, už tady nemáme žádné ty stabilizátory, ani kyselinu fosforečnou, ale máme tady ten umělý karamel. Takže vlastně tady je jako navíc ten amoniakální karamel. Crazy Wolf, zelený, oranžový, drink hell. Hell Classic a Tiger. Tak. Jasně, takže tam je problém ten umělý karamel. Ten umělý karamel. Tady už se dostáváme k tomu, že je to takové to standardní složení těch energy drinků, to znamená cukr nebo glukózo, fruktózový syrup, ty standardní přírodní stabilizátory a už tady máme normální karamel. Klasický Red Bull a potom Kong Strong Urban Classic. Tam je nechemický karamel, to znamená E150, bez toho Dčka. Bez toho Dčka, přesně tak. Takže to je ta lepší varianta oproti těm latékem. Já bych furt neříkala lepší varianta, prostě ani jedno z toho není správně. Vždycky je to jako špatně, ale ano, lepší z toho špatného. Dostáváme se v úzovkách do finále s tím, že tady v těchto těch už máme ovocné šťávy. To znamená, máme tady nějaký podíl ovocných šťáv, které tam máme jednak na dochucení a jednak je tam máme i na to dobarvení. Takže to už je vlastně kombinace, takže tady nemusí být ani ten karamel, je to prostě skutečně třeba barveno i biškem, mrkví a máme tam vysoký podíl těch jednotlivých šťáv. Tady myslím je malinová, jablečná, pivo. Jo, takže prostě už je to jako s poměrně slušným podílem. To mi neříkej, že Crazy Wolfa tam dá jako zdravýho, to mě poser. Jsem práce černé, mrkvé. Už je to jako hezká ukázka toho, že se to dá udělat i přírodnější cestou. Tak. Mm-hmm. Takže tohle bys doporučila? Ne, pořád je to energy drink. Mm-hmm. Pořád je to energy drink, takže pořád do rukou dětí nic z toho nepatří. Řekněme, někdy dospělý záchranář, jedete prostě dlouhou cestu někde jako v autě, tak tam ta varianta je, že pro tento účel si to použít můžete, ale ne děti, dospělý člověk. A tohle je pak ta zdraví, nebo ta lepší varianta pro toho dospělého. Pro toho unaveného dospělého, který sedí v autě, řídí už 100 kilometrů. Počkej, a musí dojet domů. A ten Red Bull nic? Nemůže se vyspat, i když samozřejmě lepší je se samozřejmě vyspat, že jo. A tady je ten úplně poslední, který já jsem, vlastně... To jsem spal, když revivovali ten Red Bull, nebo to prostě vystřihl? Před chvilkou tam byl, ne normálně. OK, já jsem asi moc čím měl do chatu. Tam dali obrázek toho kebabu. Je. Jedna kombinací těch ovocných šťáv, ale tady se dostáváme k tomu, jak jsem říkala, že v některých jsou navíc ještě vlastně jiné byliny. Takže tady se dostáváme, že tady guarana, kotvičník, tomkavona, konopná semínka, čili, pomeranče, hořký. Takže tady podstatně větší vlastně výběr těch bylin, které by nás měly vlastně udržet v tom dělém stavu. A zase je to bez umělých barviv, je to bez umělých stabilizátorů, je to bez umělých sladidel, ale to jenom... Kamikaze. Takže kromě té guarany, která 45 je... korun, aha. Tak proto jsem o tom nikdy neslyšel, ty vole. No, někdo ty prachy investuje do výroby, do kvalitních surovin a někdo ty prachy investuje do marketingu. Hádejte, co z toho se prodává víc. Běžná, dost často, tak tam jsou tyhle další přídavné přírodní látky, takže to za tebe.
zase, dětem to nepatří, u dospělého člověka lepší varianta. Dítě, když je unavený, tak si má prostě lehnout, aby spat se. Když je ráno unavený ve škole, tak to znamená, že chodí pozdě spát, tak ho zaženu do té postele dřív. A velmi často ty děcka ráno nesnídají, takže když to dítě jako donutím jít zavčasu spát, nečumě do mobilu. Prostě nějaký takový ten spánkový režim, jakože do posledních chvíli koukám do mobilu. Já jsem byl vyloženě zvyklý, vyloženě na to naši naučili, že vždycky, když jsem vstal, tak předtím, než se jelo do školy, tak jsem si udělal kakajíčko. Nešlo bez toho prostě jít, nešlo. Udělal jsem si kakajíčko a až potom jsem šel. A předtím to byl rohlík s mlíkem, ale to jsem si sám neudělal nikdy, no. Kratom, ne? Dneska už je to kratom, to ono, ale za mých mladých let to bylo kakajíčko. Já jsem tomu říkal kakalo, když jsem byl ve druhé třídě na základce. Neusínám u televize, někde v klidu, prostě ne se sluchátkama v uších, tak abych tam měla ten kravál ještě v době, kdy už vlastně spím a ráno se nasnídám, tak nepotřebuji nic z tohohle toho pít. A pak taky hodně funguje obyčejná čistá voda. Samozřejmě klasický pitný režim a vitamíny, ovoce, zelenina, takže nějaký normální stravovací systém. Ono totiž mnohdy, když jsme unavení, tak to znamená, že také máme nedostatek normální tekutiny, že stačí mnohdy se napít úplně obyčejné vody. Ta je vlastně také z hlediska nějakého probuzení, nabuzení, jako velmi dobrá. Trošičku bublinek a hodit do toho něco kyselějšího, třeba trošku toho citronu, nebo prostě i třeba okyselit malinkou kapičkou octu, tak pořád to bude mít prostě lepší efekt a pro ty děcka je to prostě krát lepší, než něco takového. Tak to byla Hanka Střítecká, díky Hanko. A vy můžete tady dole pod naším videem podepsat petici za to, aby stejně jako v jiných zemích, o kterých jsem mluvila na začátku. V jiných zemích. Polsko a pobaltský státy. Nevím, jestli bych to úplně jako zmiňoval jako jiný země. Například v Polsku nebo v Pobaltí energy drinky se nemohly legálně prodávat mladistvým a dětem. Hanko, seš pro nebo proti? Určitě jsem pro. Tato diskuze není úplně nová. Už se vlastně diskutovalo i v poslanské sněmovně. Akorát jediná poznámka. Pokud se povede ta legislativa upravit, tak by bylo fajn, kdyby se i jako byla snaha jednak o dodržování a jednak o vymáhání. To znamená skutečně kontroly, že se tak děje. Že to vole. Že to nebude jenom na papíře. Stejně jak s alkoholem. Tak jo. Tak buďte zdraví, mějte se hezky a sledujte Tuna Versus tady na YouTube a na Hero Hero, kde tenhle celý rozhovor uvidíte úplně celý bez střihů. Mm-hmm. Díky, Hanko. Ahoj. Mějte se a brzy na viděnou. No, tak to je hodně tvrdý take, no. Prostě to udělat jak v Polsku, vymáhat to. Len začátek, chtějí nás jít na východ, nic nepodepisovat. Pozisek zase trolí, ty vole. Doslova hrozně brečí jsou zaujatí, jak blázec bych se vyhýbal šunce než tady tomuhle a pro sportovce to super, hodně cukru a kofeinu, co víc si před výkonem přát a navíc nesnídám už 10 let, co je na tom sakra špatnýho. A nevím, jako nesnídat, to je docela špatný pro mě, myslím, jako rozjedeš vůbec svůj trávící systém, když staneš. To slyším, když piju kamikadze. Pěš kamikaze, doslova si nevěděl, že ten energy drink existoval do teďka. Bylo tady vojebá šídlo, zase. Nevím, kdo to napsal, cukr unavuje, protože zatěžuje tělo štěpením. OK, vidíte, to tady máte chemika, tady máte chemika. Ale počkej, cukr unavuje, já si myslel, že když si dáš cukr, tak seš nabuzený právě. Snídat není špatný, pokud je člověk, který je spíše pozdní typ. A? Mě hodně lidí, nebo hodně lidí doporučuje, když chceš hubnout, tak prostě vstát a dát si sklenici vody a nežrat. Prostě si do toho trávicího traktu jenom pošleš vodu a ještě něco spálíš po tom, co jako vstaneš. S citronem ještě. A to už jsou nějaký cukry zase, ne? To je jedno, já tady nebudu tady řešit výživový údaje, samozřejmě ze slušnosti to tady hodím. Já s tím názorem souhlasím, když si nejsem jistý, jestli by to vyloženě mělo být uzákoněný, ale myslím si, že děcka to za A nemají vůbec důvod pít tady tyhle ty drinky a hlavně jim to zdravotně neprospívá. No. Zdravotně jim to neprospívá. Radši jim kupte, nekupujte jim kofein vůbec, jo, kofein není důležitý pro děcka, ale místo energy drinků pro ty dospělí, tak bych si dal tohleto, dal bych si Medmonka.